majitelem tohoto koně. Hanoverský Quincy je potomkem cestě Quaida. Quaid v současnosti působí na této stanici prostřednictvím čerstvého semene a v té době s Vincem Johannesem Henningem byl pětiletý Bundes Champion přední spolkové republice Německo. Quaid je potomkem cestě Jan Srubí. Matkou Quincyho je Kristina Rafaela. Rafael, syn Ramira, který působil v řečtině Amstelhoff Wallen u pana Joachima Kemra, byl producent vynikajících skokových hřezdních koní, ze skokových jmenujeme příkladu řece Radiátora nebo olympijského Ralfa. A u nás měl Rafael potomka Radegasta.